Tak zdravím zás. Teď už jsem ukázal posledně, tak teď už jsem v tom jakoby nejprudčím kopci. Už jsem si tu teď něco namlátil. Jo, každý ohle jinam ten strom. Je to takový tyhle dolů z kopce, no. Takový na prdel. Ale bolí mě nohy už jak prase. Ještě si tu něco hodím. No, mělo se to dělat až tamhle dolů, ale tam už je to stěna, ty vole, to už, kurva, to už by jezdilo dolů. Takže jenom tady po ten slabý smrk. No, takže tady ty ještě, co jsou vidět před ním, tak ty budu dělat. Teď si jdu hodit tady ty dvě. Dáme namlátím, jak si namlátím tady. Tady pár kousků a povalím dom, už je rozhodin. Dneska traktorista nejezdí. Kurva, vyběh jsem nahoru dolů. Dneska nejezdí, pač něco spravuje. Někde mu tam prosakuje olej, tak asi kolem kompresoru nebo kolem čeho říkal, nevím přesně. Tak si tady mlátím dopředu, no, udělám si tady. Začal jsem tady. Jakoby, tady je hrana, jo, tam už se to zmírňuje. Tak odsaď jsem začal. Tohle, teď si nážu něco tady. Tady je konec už. Něco nážu sem. No a pak budu pokračovat, nebo dneska už asi ne, ale zítra zase tamhle, jak končí tady ty, co jsem si namlátil, tak od nich jako směrem tam. Tady to jsou výstavky, které se nechávají. Tadle a ta za ní. A ještě tamhle ta. To se nechává. Jo, ještě jedna je tamhle, takhle mezi, ale není vidět. Jsou takový pěkný, silnější, rovný, no. Tak ty se nechají na semeno asi, no. No, tady taky zrovna, ale zase. To vidět nebo ne? Ale ohlí do prdele tam. Potřebuju to sem. No, ale já se ho naříznu jenom a hodím si tady ten, stojí rovně jakž takž. Se hodím do něj zase a přetáhnu to tak. Jako, tady to jde, jo. Nebo jde, je to prudký, ale jde to, ale jak se to hodí půlkou přes tu hranu, tak je to takhle vysoko, v úrovni třeba, nevím, prsou, ramen. Ty vole, to pak bolí, vole. Takhle odvětví 10 stromů, vole, tak hotovo. Jo, tady taky krasavice do luku, vole. Tak, jdu něco dělat. A to je asi tam, ale... No, a zase špička ve vzduchu. 3/4 dobrý a tam je to ve vzduchu. Hej. Tak to asi taky tam má. Tak jsem musel poopravit sekinu. Už mám, já nevím, 2-3 měsíce, 3 měsíce tak. Takový úplou. Bylo to až někam sem. To to stáh Amerikou a je to drží. Ty jsi blbej, ale musíš si mě poradit. Au. Tak běž. Aby tam nikdo nepoleze nahoře, tam není vidět. Ale auto mám na cestě, pilu snad slyší, ale tamhle to vám řeknu.
jsem dělal to první místo tam, jak byl ten začátek toho videa, tak tam v tom nejprudším, tam jsem házel borovice a ty došáhly až na cestu, některý přes cestu. Jsem si takhle hodil. Hele, ujde. Kurva, ještě jsem se bál natáhl. No, stačí se o ní opřít, vole. Tak tam jsem hodil borovici, ona došáhla přes cestu. Špičkou lehce přes cestu. No. A odvětvuju, šiju nahoru. A tam dědek se psem, vole, po cestě. Koukal na mě vytroubený, vole, jako nic neřekl. Já jsem taky byl sticha. Ale není mu to blbý, kurva, tam lézt. Ještě na hovno, že ty tam nevidíš, jo. Tady je hrana. A ještě tady odsaď, já nevím, dalších 25 metrů k cestě, jo. A ty tam nevidíš, jo. Jako tady to bylo dobrý, tady od té hrany k cestě, tam jsem viděl. Je to možná trošku vidět, ne? Tak. Já to jdu ořezat a valím dom. Tak pokračuju v tomhle kopci. Ale, jak jsem říkal, no, dělat se to bude tady po ty smrky jenom. A už je to moc ostrý. Už by jezdilo až dolů do potoka, tady je potok. Takže to dělat nebudem. A ono to stačí takhle, kurva. Naběhám se jak prase. No. Ještě když dojdu do půlky, že si naznačím 12 a vypadne mi pásmo, tak se musím vracet, ty vole. Taky dobrý. To je docela komedie, ne? Už jsem byl na špičce a ještě si říkám, ořežu si větve takhle na té straně, kde jdu, ne? Kdyby se to pohlo. Uříznu větev a kurva. A strom je až tamhle, jak jsem říkal, že v podstatě to bude dělat, ty vole. To byl špungochu, to nabralo to dráhu, vole, a jak ledecká, ty pičo. Kofr. No, takže si zase dojdu, vole, do půlky, abych si to naměřil. A nebo já to dořešu, sedu na to. Chyběly 2 metry, no, tak. Kam až to dojelo, ne? Ty ještě jsem ty větve ořezal, ty vole, jak by mi to podkoplo nohy, možná jsem měl s tím, vole. No a přesně, je to až u potoka. Tamhle, máme potok. Tam. No, tady chybí 2 metry, takže... Ve 24 jsem se díval, 2 metry tu chybí, no, tak... 6 a 20. No, tady to musím změřit, no. Nebo to změřím pak, až to se to vytáhne někdy. No, vole, to bralo sáně, vole. No, tady někde pocať to mám dělat, no. Tohle je jeho pařez. Tady to. Taky nahlí dolů. Tamhle to slabý, na to seru, ale to hodím do boku. Kurva. Strašně bolí chodidla a kolena z tohohle. Ze začátku, než se rozhýbu, už tu mám, já nevím kolik, 5 jsem jich udělal teď po ránu. Chodidla už povolujou. Ale ono se to jenom pohlo, ale jednou. Dráha. Potok. Čau. Dobrý, jdu pokračovat. Musím si ho změřit. Ale za bodlej. Ono to, jako je to blbě poznat na tom mobilu. Když se to natáčí, ale fakt tady už je to... Tady už je to kurevsky prudký, ty vole. Ještě jak je zmrzlo, tak to pěkně klouže.
To je fíza. Tak. No a další, no. Tady právě už je to jakoby nejprudší. A to jsem ho měl hozený i jako, že nebyl na kládách, jo, že byl mimo. Ale odrazil se z pařezu, jak spát a tam to vzalo dráhu. Ty vole. No, tenhle se opřel o pařez, takže ten snad neujede. Teď ještě jde o to. Pardon. Ještě jde o to, aby došáhlo na novo, jsem pro něj. No ale si se musí počítat, to už není můj problém. Maximálně pomůžu stáhnout lano. Ale nahoře to není tak ostrý, jo, tam si může kousek popojezd ještě jakoby sem. Popotáhnout, ale to by musel souvat i s vyvážečkou. Papadá! A pokračuju v kopci furt. Traktorista ještě spravuje. Já už mám tady kopici nadělanou, takže pokračuju takhle. A čekám, až přijede. Mi to vytahal, bych mohl pokračovat tady, protože ono už jak to padá na to, tak to sjíždí. Ale kopec skurvený, ale. Zdrhej! Ne? Ne? Tak ještě pomazlíme sekyrou. Kurva, víte, vole. Hůbu bych si rozbil, vole, jak to klouže. Tak teď už ale. Asi zatím tady na kopci největší. Ufik, ukáž. Pares. Teď se za něj. Ten se poved pěkně. Ty vole, bolí mě nohy jako blázen. Jak jedna parádička zamotaná do sebe a tamhle taky. Takový jsou obě dvě najednou nějak. To slabý teda. Tohle je suchý, když to bude schýlý, jak se to utrhne někam do hajzlu. Ale při nejhorším to tu nechám ležet, z toho bude hovno stejně. Tak, jdu toho řezat a pokračujem. Tak, teď jsem ráno zkouk video od Míry Miky, školení, jak dávat klínek. A dělám to stejně, jo, ale Míra tam říkal, že ťápu a pak ho pověsil, tak to jsem se zasmál. Já jdu teda tady na ten a ten snad, když mi nespadne dozadu, pověsit nepůjde. Tak to vyzkoušíme.
se plné. Tak, chtěl jsem zamachrovat, vole, stříp jsem si to. Paráda. Vypadala pěkně nakloněná, že půjde sama a ono hovínko. Já vám to ukážu. Už jsem to dával na Instač jednou. Kurva, tak teď jsem si... Do prdele, teď jsem si pěkně lehnul. Ty vole. Ještě ta kláda se pod ní zajel. Někde se to zastavilo. Do prdele. Uklou jsem na záda. A vole, jak jsem dosedal, tak pověla průměrka, píchla mě do žeber, ty vole. Kurňa. No, tak tohle se nepovedlo, vole. On to vidí, tak by za něco potrestal, kurva. Ale asi jak jsem se zasmál Mírovi, že to pověsil. Ale škvíra tam je, musím tam dát klínek, abych vyndal pilu aspoň. Tak asi ne. No, nevím, jdu to nějak vybojovat. Je to dole! A ještě i pěkně před hranici. To prdele, ale jsem se namlátil. Byla tam škvírka, 3krát teda vyskočil, ale nakonec to došlo do zdárného konce, vole. No. A s touhle bombou bych se rozloučil pro dnešek, protože teď mi to ukazuje 5% baterie. Tamhle, ono to asi neuvidíte, ale tamhle už je, tamhle jak jsou ty duby, tak tam je cesta, tamhle mám auto, takže tu dodám na nabíječku. Takže opatrně opatrujte se, až se celý vracíte domů, no. S pánem bojem, přátelé.